Mami, nepůjčíš mi prosím 1000 na jednu hru? No to teda nedám. Až budeš nosit domů dobré známky, tak teprve až pak po mně něco chtěj. Tak dobře, když mi dáš tu 1000 hned teď, tak já ti řeknu, co táta včera řekl jedný hezký prodavačce v Lidlu, když jsi tam zrovna nebyla. Co? Dobře, tady máš a hned mi řekni, co včera táta řekl tý prodavačce. Dobře, řekl. Dobrý den, paní prodavačko, nemohu najít nákupní vozík, kde ho máte? No už